vás na 12. cvičení z KPZD. A já to teda nechám nasměrované na tu tabuli. Tak jo, vítejte. Já možná jsem ještě jako furt oficiálně garant toho předmětu, ne? Asi, no. Tak jo, takže vlastně jo, můžu rozhodovat i o vašich zápočtech. Tak. Jo, tak teďka se budeme bavit o reinforcement learningu. Já předpokládám, že máte za sebou nějaký takový jako klasický strojový učení, jako jak najít kočku na obrázku nebo něco takového. Jo. Tak jako když se na to podíváte, jak to jako vypadalo, že jo, tak člověk měl ty kočky a některých nejsou kočky, a některých jsou domečky a tady jste měli jako tu pravdivou hodnotu, tady je prostě kočka, tady není kočka, a takhle vám to jako někdo ohodnotil. A no teďka, to je jako pěkný, ale musíte znát jakoby tu správnou odpověď, když chcete dělat tenhle typ učení. Což pokud řešíte nějaký problém, kdy vlastně jako ta odpověď není známá, nebo jako není známo optimální řešení, tak zrovna jako najít kočku na obrázku jako optimální řešení jako lidi zvládnou. Ale pokud chcete hrát třeba nějakou hru jako líp než člověk, tak to jako nemůžete nechat olabelovat jako člověka, protože můžete jako, tomu se říká ještě jako imitation learning, že v podstatě jako sbírám hromady dat, jak se chovají lidi a pak jako predikuju, jak by se choval člověk. Ale to jako nebude nikdy lepší než člověk. Nebo ono to třeba bude rychlejší, když to bude hrát nějaký real-time hry, ale nebude to jako, nevymyslí to nic jako novýho, nebo nějaké možnosti generalizace tam jsou, ale není to, jako vlastně je to omezené tou lidskou znalostí. A ne u všech věcí vlastně jako vůbec jako známe to jako dobrý řešení. Že to, co je takový jako vykřičenější příklad, jako Google vlastně reinforcement learningem má teďka jako naučil nějakou správu jako energie ve svých datacentrech. A vlastně nikdo jako přesně jako nevěděl, jako dobře, byli nějací asi experti, kteří trochu věděli, že kdy mají co vypnout, kolik mají kde poslat proudu, ale vlastně jako jak to udělat dobře, tak to jako nevěděli. Vlastně to myslím, že v tom paperu je, že vlastně nakonec to řešení je výrazně lepší než člověk, protože nikdo neznal jako by to správné řešení. Takže my jsme teďka jako, nám jako by chybí tato strana. A teď je otázka, co s tím? Jo, takže, nebo když bude to prostě hrát šachy nebo no, tak vlastně je to vlastně to, jako to samý, potřebujete nějak jako vědět, jaký je nejlepší tah, což u těchto věcí nejde získat, prostě jako nepropočítám všechny varianty ani. Jako realisticky, tam by to teda jako šlo, jako nějaký jako super compute, ale jako těch počet možností je víc než jako počet atomů ve vesmíru, takže jako hrubou silou to nezískáte. Takže jak nějak na to? Vlastně ten konceptuální jako framework, že se teďka jako objevíte se v nějakém světě, tak nebo to je jako teďka otázka, co chcete dělat, když se jako objevíte ve světě, ve kterém jako o kterém vůbec nic nevíte? To je teďka, my budeme jako řešit to, že vlastně posadíme toho agenta do toho světa a ať se stará, ať se jako sám naučí, co má dělat. No ale teď se, jako co byste jako dělali, jako vy jako ten agent, že jste teďka v tom světě a vy jako nevíte nic. Vy nevíte, jako nejenom, že jako jste na jako ostrově, který jste třeba nikdy neviděli, ale vy neznáte ani fyzikální zákony. Vy jako nevíte vůbec, jak ten svět jako funguje. Nevíte, ani nevíte, co máte jako dělat, co je ten cíl, jako kde je ten reward, jako protože oni ani jako ti zadavatelé, kteří vás tam jako umístili, tak oni jako často taky jako neví, co je jako nějaký, za co by vás měli odměňovat, jenom jako za to nějakou finální jako hodnotu, kdy to jako ví, že prostě jo, když tu šachovou hru vyhrajete, tak dostanete bod, když prohrajete, minus bod. Ale jako ohodnotit každý tah to jako neumíme. Takže ten reward je tak, může být jako hodně jako řídký. Já prostě se pohybuju ve světě, úplně jako na blind, nevím o něm nic a teďka občas mi jako cinkne, no tak teď tohle bylo za 10 bodů. Ale jako proč? To už jako mi na tom agentovi. A tohle bychom jako chtěli řešit. A jako napadá vás nějaké jako řešení? Jako, nebo co byste jako dělali? Vy teďka máte jako posadit agenta do nějakého prostředí a máte ho jako naprogramovat. Co má jako dělat? Co takový agent má dělat?
prostředí teda může být, nevím, třeba hraní šach, jo, nebo něco, jako nějaké hry třeba hraní. Jo, jo, no, jako, a ne, tak teďka nebo objevíš se ve vesmíru, objevíš si úplně ve vesmíru, o kterém nic nevíš, co jako úplně, ty co, objev, co máš, co budeš dělat, dobře, tak nebudem to programovat, budem teďka, vy se jako objevíte úplně v prostředí, který vůbec neznáte, jako co budete dělat? Jako, protože, jako tam nám nic jako nezbyde. Prostě na začátku musím trochu jako udělat nějakou exploraci toho, jak se ten svět asi chová, jako jestli věci padají nahoru, dolů, nebo padají vůbec. Jo, že to jako... takže vlastně, jo, já nevím, jak nakolik, jo, kolik máme času, já to nevím, jestli do toho budu vlastně pouštět, jo, tak asi spíš ne, ale jako ultimátní jako agent je v podstatě jako automatický vědec. Protože on jako potřebuje vyrobit si nějaké hypotézy o tom světě, otestovat je, a zjistit prostě, jak ten svět funguje a tak dále. K tomu teda je jakoby nějaký matematický framework, kdybyste si chtěli najít, který se jmenuje jako AIXI nebo AIXI, což je taková nějaká matematická formalizace toho, jak se jako optimálně chovat v naprosto jako neznámém prostředí. Akorát jako jeho problém AIXI je, že nejde naprogramovat. Jako ne, že by to bylo moc složitý, ale jako ono se dá dokázat, že to nejde naprogramovat. Tak jako prostě halting problém neexistuje algoritmus, tak pro AIXI má přesnou matematickou definici, jak se optimálně chovat, ale nenaprogramujete to. Tak to jako to je ten ultimate extrém, ale jako co je ta jako nejjednodušší strategie. Už jsme řekli jako dobře, jak budem se chovat jako úplně náhodně. To jako můžu. A budu doufat, že jako trefím něco dobrýho. Tak ať nejsme teda úplně jako, ať to není tak složitý, že jsme jako úplně v nějaký náhodný fyzice, tak to, jak se teď můžeme představit, je, že prostě budeme jako na markovovském procesu, což je něco takového, že mám graf a já tady můžu dělat akci A, tady udělat akci B. Řekněme, že prostě ten agent jediné, co může dělat, je, že dělá akci A nebo akci B. Tady prostě takhle nějak jako chodí v nějakém grafu, ale aby to bylo trochu složitější, tak ještě se tam může dít, že tam ona tam může jako v nějakých stazích jako hrát nějaká náhoda. Takže já jako když už zahraju tady akci A, tak mě to tady dá z 30, prostě 0,3 chodím sem a 0,7 stejně skončím sem. Takže prostě takhle, takže mám takový jako graf. A který můžu dělat nějaký akce. Když vždycky dorazím do toho stavu, tak vím, jaký akce tam můžu dělat. Dobře, třeba si i povolím, že v nějakém stavu, jo, teda když mě to třeba dostane sem, o co třeba dělat jenom Ačko. A, tak, ale já na začátku vlastně jako vidím jenom, jo, a tady a řekněme, že tady dostanu odměnu. Jo, tady mi prostě přijde 2,5 nějakého rewardu. A tady naopak dostanu jako minus 10/6. A teď to si samozřejmě jako odměnu chci maximalizovat. No ale jako vy ten graf jako nevidíte. To není jako součástí zadání. Jako jsou nějaké metody pro to, když máte jako model světa, ale zkusme to teď řešit víc jako obecněji. Já vlastně nemám model světa, takže já jenom vím, jsem tady a můžu dělat A a můžu dělat B. To je všechno. To jako, takhle mě to jako hodí do toho světa. A já můžu jako náhodně prostě zkusit, tak nevím, co dělat, tak udělám Bčko a tady teď zase vidím, no já tady můžu dělat někam vede Ačko, někam vede Bčko. Tak teď zkusím Ačko a tak dále prostě, jo? Že takhle dostanu nějaký, jako, nějakou trajektorii v tom systému. A tak pak mám jako druhý pokus, tak zkusím něco jiného. A řekněme, že tady byl reward 10, nebo tady mi to dalo reward 5 tady, a celkově to bylo jako 10, nebo tady dvě pětky, takže celkově 10. A tady tahle trajektorie mi dala jako tady minus 100 a tady plus 2, no tak celkově jsem na 98. Teda pardon, minus 98. Tak to jako náhodně se takhle můžu chovat, ale to jako evidentně není jako zdaleka optimální řešení. Co můžu dělat jako lepšího? Tak řekněme, že jako nazbírám si na začátku nějaký náhodný trajektorie. Co s tím udělám? Jo. A teďka mám, jo, teďka předpokládám, že vím, jaký tahy jsou možný v... Jo, v šachu má to trochu
jako jiný case, o tom můžu ještě mluvit, protože v šachách mám model. Já když... ale to je jako lehčí case, protože tam mám model. A když udělám tah, tak já vím, do jakého stavu se dostanu. A můžu si v hlavě jakoby odsimulovat, no ale soupeř může udělat tohle a já pak udělám tohle. Ale teď jsem v situaci, kdy já vůbec nevím, jak ten prostor vypadá. A můžeme se o tom, jestli bude čas, můžeme se bavit o tom, jak se dají řešit a situace, kdy má model světa a kdy nemá model světa. Ale teďka jako právě uvažuju tu, jako, to, k čemu já vlastně směřuji, jako taková jednoduchá metoda, která se jmenuje Q-learning, a ta vlastně nemá ten předpoklad toho, že vím, jak, jako co se vlastně stane exaktně po tom jednom tahu. Takže co jako udělám? Tak řekněme, že jsem prostě jako nazbírala nějaký trajektorie. Co udělám dál? Tak jako jo, jedna z takových možností je, že můžu teďka jako udělám jich 5 milionů a prostě z toho vezmu maximum a budu dokola teďka jako dělat to nejlepší, co jsem kdy jako viděla. Ale to jako nevede k řešení. A nebo to jako rozumně... Teď nevím, to je jako dobrá poznámka, teď nevím, co mám říct dřív. Jo, tak to v nějakém smyslu. Dobře, já se vrátím ještě trochu jednoduššímu systému, kdy tu akci máte jenom jednu. Ten svět je prostě, objevíte se ve světě, můžete udělat jednu akci a hra skončila. Tomu se říká jako multi-arm bandit. Že prostě máte takový... bandit je taková ta... A takový ten stroj, kdy jako zatáhnete zapáku, něco se na něm natočí a pak jako můžete vyhrát jackpot nebo něco takového. Jako prostě zatáhnu zapáku a dostanu nějakou odměnu. A můžete si představit, že mám jako hromadu těchto pák, ale já nevím, co jako oni dělají. Já prostě vždycky se objevím v tom světě, mám zatáhnout za nějakou páku. A tohle jako je jako relativně efektivní, prostě každou zkusím hodněkrát a pak ta, co dávala ve střední hodnotě, to je jako nejlepší, tak to budu hrát. To má akorát nějaké jako problémy, že ty distribuce, jako mám řekně páku ABC a já ty distribuce jako neznám. Co jsou, jako, tak je, řekněme, že jedna dává něco takového, no tak tady je nějaká střední hodnota kolem 5. Což když by to byly jako normální rozdělení, no tak to tak nějak, jako, to poměrně rychle odhadnu, jak to vypadá. Ale problém je v tom, že ta distribuce může vypadat tak, že tady je to, jako, ono to skoro vždycky, jako ta masa je prostě tady, ta distribuce, že to skoro vždycky dává nula, ale jednou z 10 000 pokusů, a jo, pardon, to dá prostě, nebo jedna ku 10 000, tak to dá odměnu, kolik? 100 000. Že ta střední hodnota je 10. Takže já ve skutečnosti chci hrát to Bčko, ne to Ačko. Jenomže ono je to těžký jako odhalit. Takže jako ona ta, já to teď nebudu úplně jako řešit, ale jako ta optimální strategie vypadá nějak tak, že já mám nějaký odhady na to, kolik to tak jako dává, protože ono tady začátku mi budou sypat se sami nuly, tak můj odhad bude jako nula, ale já furt mám jako nějakou nejistotu. Takže já jsem tam, kdy už mi nějaká kombinace jako nejistoty versus možného zisku jako nějak jako přeteče nějaký interní číslo, tak já vlastně občas zkusím i ty ostatní. Jako ono by se mohlo stát, že to je fakt tady to Cčko, řekněme, vždycky dá nulu, jo? Tak to asi nechci hrát nikdy, ale já jako jednou za čas to prostě jako vyzkouším a čím to vypadá blběji, tím míň a míň, exponenciálně míň a míň to budu zkoušet. Ale na druhou stranu tady já jednoho krásného dne dostanu tu odměnu 100 tisíc a uvědomím si, že ta střední hodnota je výrazně vyšší a začnu to víc hrát. Takže jako dojdu k tomu optimu, ale bude to trvat jako dlouho. No na začátku prostě to bude vypadat nějak tak, že prostě ta masa je tady, že v tom Ačku, že hraju samý Ačko, ale pak mi jednou mi dojde, že mám vlastně hrát Bčko. Ale jako nějak jako asymptoticky, no záleží, jak ty čísla jsou jako velký. Takže to je jakoby problém, že když mám jako fixní počet cest, tak já jako vlastně nemusím mít dobrou představu. Já nevím, jak je ten prostor velký. Takže já nevím, kolik mám udělat samplů. Jestli mám udělat nejdřív 1 000 000 a je to dobrý, nebo jako s ní stačí 1 000. Takže a ta metoda v podstatě jakoby předpokládá, že já jako postupně jako exploruju a zároveň exploituju. A druhý takový problém, když se hýbete náhodně,
tak to jako pro spoustu problémů jako je jakoby špatný řešení. Vemte si, jako když byste měli jako plošinovku, tady, ano, to je myslím, že jako hlavně ten jako vykřičený případ je jako Ježek Soník, že on tady jako, tak nějak jako chodí a vy teďka explorujete ten prostor náhodně. No co to jako znamená? No že jako náhodně mačkáte šipku doleva a doprava. Jako řekněme, ale můžete skočit, jo, řekněme, že mám doleva, doprava a skočím. No tak co on bude dělat? On bude tady oscilovat a občas takhle jako náhodně skákat, že jo, prostě to, ale takhle, tak on jako vůbec neví, jako v jakém prostoru je. Problém je v tom, že v tom Ježkovi Soníkovi jsou takový ty kola, který jako on musí proběhnout. Ale to tou náhodnou, takovým tím náhodným třesem, tím někdy jako neproběhnete. Takže když udělám jako milion samplů, jo, tak on jako nikdy nedostane se za to kolo. Protože jako pravděpodobnost toho, že teďka držím prostě, já nevím, 500 časových kroků šipku doprava, je v náhodným samplu jako strašně malá. A že, tak to je něco, jako když mám 3 akce, tak 3 na jako 500. A takže já potřebuju něco jako chytřejšího. Já nemůžu dělat jenom to. Jo, my budeme přesně to budeme jako dělat. My vlastně občas furt chceme jako explorovat, protože ta naše znalost nemusí být jako úplná, tak jako prostě občas chceme zkusit tu páku, která jako vypadá blbě, ale zároveň už chceme jako že něco, co dává rozumné výsledky. Že třeba jako, že ono má smysl prostě skočit, že tam jsou myslím nějaký kroužky, tak když jsem pod kroužkem, tak má skočit, ale nemá smysl skákat jako jen tak, že prostě to nic jako nedělá. Takže jak to doděláme, uděláme? A tak jedna taková možnost je, že já teďka vezmu, že mám tady ty trajektorie a v té trajektorii udělám něco takového, že no já teďka jsem v tomhle stavu a teď vím, no tak všechny cesty, které šly tady, tak průměrně, řekněme, ta střední hodnota byla, co já vím, prostě 15, tady byla střední hodnota 25. Tak já to jako budu dělat náhodně, ale jako větší váhu budu dávat sem třeba. To jako teď náhodně vymýšlím algoritmus. Ono, to, co budeme si ukázat, funguje trochu jinak. A prostě nějak to takhle jako ovážím a teď jako pokračuju takhle dál. Zase se tady podívám, kam co šlo. A třeba s nějakou pravděpodobností navštívíme nějaký jako akce, které prostě ještě nebyly nikdy explorovány, aby měli šanci si zahrát. Jenomže to má nějaké jako problémy. A jako jeden z takových problémů je, představte si, že máte takovou, jako tady začnu a tady se chci dostat. Jo, takže prostě mám prostě grid world, prostě chodím po mřížce a chci dojít sem. Tak řekněme, že tady prostě jsou takhle 4 řady a tady je prostě hromada. Je to jako relativně dlouhý. A tady jsou stěny a tady je propast, do který když vlezete, tak dostanete, tak jako umřete a dostanete reward jako minus 100 miliard prostě. No a teďka jako problém, že já jako chodím, že ono to tady jako bude hledat cesty, občas to takhle umře. A jako a někdy, a možná to jako někdy jako došlo tady. A to je jako tady je trochu problém v tom, že vy jste tady jako občas umřeli, ne proto, že by to prostředí bylo zlý. Tady se dá představit, že třeba nějaká ledovka, když se hýbu po té hraně, tak jako můžu občas spadnout. Ale já tady můžu spadnout jenom proto, že jsem jako v explore modu, že nahodou udělám ten krok doprava. Takže ono jakoby je lepší se hýbat tady, jako ono to najde, jako ty naivní metody často jako najdou, že chtějí takhle jít jako po okraji, protože tam mají jako menší šanci umřít. Ale to není optimálně evidentně, chci jít tady, když tady není ledovka prostě. Jenomže já nedokážu odlišit to, jestli mě to prostředí to tam hodilo, nebo prostě
A tady možná řeším teďka jako příliš velkou technikáli, tak já chci jenom říct, že jako jsou nějaký těch možností, jak to jako formulovat a jak se vlastně chovat při té exploraci je spoustu. Já teď ukážu konkrétně ten Q-learning a on má nějaký jako atributy, který to jako řeší. Takže se podíváme na to, jak vypadá celý ten vzoreček toho Q-learningu. No a, jako, a ty to jako nevíš, ty hraješ akci A, nebo dobře, ty si jako pamatuješ, že to tam bylo explorativní, ale pak už ten vzoreček musíš nějak jako upravit. A to už, teď to zase jako otvírá spoustu možností, jak to udělat, jak s jakýma konstantama a tak. Takže teďka dáváme jako konkrétní, stop a Q-learning se jmenuje podle Q. Q je, bude jako hodnota, jakoby expected value v nějakým stavu. Takže já prostě jsem v nějakém stavu a hraju akci A a to mi říká, to je moje predikce a to je moje predikce, kolik dostanu v budoucnu reward, nebo jako celkový reward, až ta hra skončí, tak dostanu nějaký reward. Takže jsem v nějakém stavu, hraju nějakou akci a to je to, co si momentálně myslím, že je za reward. A to postupně budeme aktualizovat, že budeme mít jako Q1, Q2, prostě každý ten krok se nějak bude to měnit. No a jak vypadá ten vzorec, takže jako QI plus 1, jako by v tom následujícím aktualizovaném stavu, udělám tak, že je tam nějaký learning koeficient, který řekněme, že můžete si, on je mezi 0 a 1, jo, ale tak řekněme, že třeba 0,8. No a tak to je prostě to je jako rád převážený, jestli vezmu, že to je to, co vím ve stavu, předchozí, to je moje znalost předchozí. Na začátku třeba inicializuju, že Q0 je na všechny stavy, mi řekne reward je 0, já nic nevím. Prostě můžu dělat, co chci. Takže a teďka řeknu, jo, já prostě s nějakou vlastností, tady budou prostě, nebo ty čísla budou vypadat takhle, že tady bude něco plus 1 minus alfa, něco jiného, že? Tak já si teďka a tou alfou vážím, jestli chci tohle nebo tohle. Tak já teďka víc jako chci tohle, což je konkrétně toto. Takže to je jakoby moje předchozí paměť. Já jako víc věřím těm nějakým jako věcem, co jsem jako viděl v minulosti, plus 1 minus alfa a teďka potřebuju jakoby tu znalost nějak jako refining, jako nějak zjemnit. Že já vezmu, jo a pardon, ještě mám nějaký ten replay, já mám prostě v hromady replayů a vím, držuju si takovou tabulku, že když jsem ve stavu S, hraju akci A, tak mě to dostalo do stavu S s čarou. To jako, to prostě vidím z těch jednotlivých replayů, prostě jak šly ty trajektorie. Tak já si to takhle jako můžu zapamatovat. A ještě vidím ten okamžitý reward, no tak tady třeba byla nula. Pak jsem ve stavu S5, dělám akci B, dostalo mě to do stavu S17 a reward byl 10. Tohle prostě, to jsou ty jednotlivé observace těch jednotlivých kroků. No tak teďka do toho přidám ten aktuální reward. Prostě ten když vytáhnu si nějaký ten řádek, který byl prostě pro ten stav A a tady mám reward, tak tady by to třeba byla 0, tady by to bylo těch 10 a přidám k tomu teďka jakoby tu predikci do budoucnosti. Ale a já udělám to, že vezmu maximum přes všechny akce, který jsou v tom stavu, řekněme, že pro jednoducho jsou všude v stejné akce, nebo to je jedno. Vezmeme akce ve stavu S, pardon, S s čarou, protože já vím, že jsem se tady teďka z tohle vzpomínky vím, že jsem ve stavu S s čarou a podívám se, jaké je to moje QI, co predikuju jako bez čarou, když udělám tady, no pardon, Ačku už používám A s čarou.
Tak to je skoro ono. Jo, a jenom tady dělám ještě jako discounting. Discounting je, já nevím, něco jako třeba 0,99 nebo tak. Jo, proč discounting? Discounting je taková věc, když představte si, že máte nekonečné množství času, tak je problém, že jste nekonečně líní. A že představte si, že já můžu začít dělat něco hned a budu dostávat jednu jednotku zisku prostě. No tak a to budu dělat každý tah, takže nakonec dostanu odměnu jako nekonečno. No alebo já můžu si říct, no ale já to budu dělat až zítra. Když to odložím na zítřek a začnu získávat tu jednu jednotku, tak zase dostanu nekonečno. Že ty dvě strategie jsou stejné, jestli to začnu dělat hned nebo zítra. A zítra můžu udělat tu samou úvahu. A takže, aby se odstranili jako by ti nekonečně líní agenti, tak vlastně chci... Ano, to tady nebojíme se nutně o nekonečných bězích, ale jakoby ten hlavní důvod toho discountingu je, že jakoby věci v budoucnosti mají pro mě menší váhu, což se mě víc dělá jako actionable člověka, protože to chci dělat jako hrači hned a nechci věci odkládat. A ono to pak i rozliší, když mám jako dvě cesty, na které v obou případech jako dostanu odměnu 10, ale jednou ji dostanu úplně na konci a jednou ji dostanu poměrně jistě na začátku, tak je lepší prostě brát tu na začátku, protože to je jakoby jistější, to, co je blíž. Takže to je jako jenom, proč se tam dává ten discounting. A teďka takhle vypadá ten vzorec. A já, teď to může vypadat jako, že mám tabulku, ale to vlastně v skutečnosti to kvéčko může být nějaká neuronka. To pak Kuba bude ukazovat. Jsem na tom s časem, dobře. Tohle nám vyrobí trénovací data pro tu neuronku a tohle je jakoby naučená neuronka v novém kroku. Tak jenom, jak to bude vlastně vypadat? Ono takový nejvíc nepříjemný prostředí je, který dává reward až na konci. Což jsou právě problém těch her, problém, jako spousta problémů dostane ta reward až na konci, protože jako moc nevíme, jak odměňovat toho tu věc jako průběžně. Jenomže to jako strašně špatně propaguje informaci, ale tak můžeme se podívat, co se jako stane. Šo? Tak já na začátku nastavím, že prostě pro všechny stavy, pro všechny akce nastavím, že moje predikce je nula, nedostanu nic. Udělám první náhodný běh a první náhodný běh a tady na konci třeba dostanu ten reward 10. No co se teďka stane, když se pokusím spočítat to nové QI? Tak jak to vypadá tady, že jo? Tak tady vím, že tady mám někde vzpomínku, že ze stavu S0 jsem akcí A vlezla do S1. Takže tady prostě v té tabulce se objeví z S0 akcí A do S1 a aktuální reward je 0. Že jo, tak z předchozího kroku tahle strana je 0, tohle je 0 a maximum, co se bude dít tady v tomhle kroku, no ta z předchozího všechno to vrací na začátku 0, tak je 0. Takže já vlastně tady budu furt učit, že nic nevím, až dojdu sem a tady jediné, co se stane, že tady se konečně objeví ta desítka. Takže já vlastně naučím, že tady v tomhle stavu už mám jako desítku. A v tomhle stavu... No a tady je telefon. Ale když ten proces jako pustím znova, jako, a možná nazbírám i jako ještě nějaký data, tak pak se mi tady toto jako vypropaguje zase sem. Jako s každým tím učením, s každým tím novým kvéčkem, já jako vlastně... Odzadu vypropagovávám tu informaci, když se jako podíváte pořádně na ten vzoreček. A jako důvod je ten, že vlastně ta jediná jistota je vlastně ta skutečná odměna. Jako kdyby mi šla průběžně, tak to vypadá trochu jinak, ale tím, že ona je až na konci, tak já vlastně jako nemůžu nic moc dalšího jako dělat. A ono to jako způsobuje, že pak často ty
jako ti agenti, jakmile se dostanou do koncovky, tak když je pro ně příznivá, tak oni už jako ví, co udělat. Protože tam je ten signál jako velice blízko, ale ty zahájení jsou jako problém, protože to je jako guláš, tam ten signál je strašně slabý. A ono se to ale postupně se to jako vypropaguje až tady, takže ono to pak začne umět i hrát jakoby zahájení. Ale jako výrazně později. Dobře, dotazy k tomuto? Asi možná bude pak, když rozebere ta implementace, tak to bude možná trochu jasnější. Ale jako šlo mi jenom o to, že já vlastně se, jako ta myšlenka jenom je důležitý tady to, jakoby tenhle člen, že já se, když chci v tom učícím kroku se jako podívat, jak to vypadá, jako když chci predikovat, co se stane potom, a já si z toho vybírám to maximum. Tady je důležitý to maximum. To mě trochu chrání od toho jako slepého chození a padání do propasti. Protože já jako budu predikovat, no ale když půjdu rovně a nikoliv jako nespadnu do propasti, tak beru to maximum. A to, že se tam dá spadnout i do propasti, tak to jako by to maximum sežere. Protože já to neuvidím, ty špatné hodnoty. Tak. Dotaz? OK. Já si jako uvědomuji, že to nebylo úplně extra připravený a bylo to dost rychlý. Mám pocit, že jsme to kdysi dělali i na dvě jako přednášky. Tak pardon. Ale... No, OK. Zoreček ještě nechám. Jo, a jen možná ještě jako myšlenka, jak je to s modely a bez modelu. Když máte jako Alpha Zero, což je takový ten state of the art toho, jak hrát nějaký hry, ale teď pozor, hry jako s otevřenou informací. Prostě Alpha Zero jako nefunguje na hry se skrytou informací. To znamená, jako třeba nebude to hrát někdy poker. Co? Tak třeba šachy, go, prostě... Musí to vědět přesně, v jakým je to stavu. Tam nemůže být jakoby skrytá informace, kterou ví jenom ten druhej. Protože pak... No to by teď bylo strašně složitý jako vysvětlit, ale jako, prostě musí to být jako otevřená informace. Ale zároveň jako Alpha Zero předpokládá, že máme model. On hraje nějaký Monte Carlo research v podstatě jako v hlavě si jako rozehraje. Teď asi nebudu rozebírat. Prostě vevnitř nějak mu vyjde, tak já chci hrát prostě sem a to teda jako reálně zahraje. Ale musí umět vevnitř si jako rozběhnout ten strom těch možností. Když to pak je Mu Zero, což je jakási extenze Alpha Zero, která jako nepotřebuje ten model. Že ta neuronka jakoby si vevnitř se sama naučí jako hrát, nebo vlastně jak, jakoby vyrobí si ten model toho světa. Takže umí hrát. Ona potřebuje vědět, jako v tom, jo, když jsem v tomhle stavu, tak můžu hrát jako tyhle tahy, jako jenom v tom, ale ve kterým skutečně jsem. Ale už nemá dopředu nic dalšího. A co je to jenom takový zajímavý, že performance, ono se to jako zkoušelo na třech hrách, zkoušelo se to jako na šachách, na go a na shogi. Shogi jsou takový jako japonský šachy, které jsou trochu složitější. Jako primárně v tom, že když sežerete soupeři figurku, tak ji můžete nasadit jako svůj tah. Takže jako nechat si sebrat figurku je jako víc bolestivější v nějakém smyslu. A generuje to takový divný věci, že prostě se najednou objeví prostě někde něco. Tak to je... No tak pro šachy a pro šogi, když se vzalo jako Alpha Zero nebo Mu Zero, tak ona ta performance jako prostě tak nějak dosáhla tady nějakého píku. Vlastně obou ten graf byl jako stejný. Že vlastně vyrobilo to evidentně dost dobře vnitřní model jako šogi nebo šachu. A co se týká Alpha Zero, tak řekněme, že ta křivka vypadá nějak tak. A Mu Zero překvapivě udělá něco jako takového. Že vlastně je to jako lepší než Alpha Zero, což je takový překvapivý vlastně. My tomu nedáme explicitně model a ono to je jako lepší. A jako domněnka je asi tak, nějaká taková, že vlastně ono to asi našlo nějakou jako hodně efektivní jako reprezentaci toho, co vlastně na té desce je, že to je jako lepší. Ano, ten rozdíl, že tady je možná namalovaný až moc velký, ale jako je to prostě jako lepší.
ale jako proč, taky není úplně jasný. Já vlastně já není moc, myslím, že ani není moc jasný, jak, jak vlastně vypadá ta jako vnitřní reprezentace, protože to je jako hromada vah. Ale našlo to něco jako navíc. Takže ono to jako nutně nemusí být slabší, to je jako můj point. Že vlastně v tom, ono to v tom světě může najít něco, co se té síti vlastně jako líbí víc, než ta explicitní reprezentace. Takže když mám model, tak prostě si můžu jakoby nakodit. Teď prostě vím, jak fungují šachy, tak si je naprogramuju, spustím si jako milion her šach, podsimuluju si jakoby, kam se můžu dostat a ta neuronka jenom jakoby hard, jakoby predikuje, kterou teda mám udělat tu akci. A když nemám model, tak vlastně ani jako nemám naprogramovanou tu hru, jenom prostě neuronce dávám reprezentaci stavu a akce a vlastně to už jako... Ne, ono, oni jakoby... Jo, teďka, jo, u těch her je takový složitější. To, co jsme teďka měli my, tak to jako, jo, ten Q-learning předpokládá, že je rozdíl, jakoby je velký rozdíl explorovat prostředí a hrát hru. To je, protože když člověk exploruje prostředí, tak nepředpokládá, tak to prostředí může mít nějaký pravděpodobnostní jako rozložení, že já někde vlezu a možná uklouznu, možná neuklouznu, ale to není nikdy jako malicious vůči mě. Kdežto jako ve hře já můžu předpokládat, že někdo dělá, jako, že vlastně se adaptuje na mě. Kdežto v Q-learningu se nepředpokládá, že to prostředí se na mě adaptuje. Když já budu prostě prozkoumávat jako tuhle část prostoru, tak ten prostor jako bude mít furt tu samé rozložení. Což ale ve hrách neplatí, že? Když prostě soupeř ví, no já moc často hraju prostě kámen, tak on bude hrát něco jiného než, jo, že prostě všechny věci ve hrách jsou jako výrazně těžší. Jako AlphaZero je dělaný na hry, když to Q-learning není dělaný na hry. To je jako mimochodem vlastně, to je jako docela důležitý rozdíl. A nebo jako na hry, jako na plošinovky a tak jo, ale ne na takový, jako tam to prostě to je spíš, jako plošinovka je spíš prohledávání prostředí. Když hrál proti někomu, tak... Jo, kdo se přímo jako soustředí, tak to většinou jako nebude fungovat. A jo, a ještě jako problém, no a pak ještě jsou jako hry pak se skrytou informací, kde vlastně soupeř má něco, co já jako nevidím. A tam je jako problém, že v takových hrách v podstatě se dá blafovat. Jako v šachách nemá smysl blafovat, jako jo, já tady vystrčím pěšce a teďka to je jako finta prostě, jo. To jako není, ale když hrajete jako poker, tak jako vy občas máte... jako špatný karty, ale tváříte se, že máte dobrý karty. A to dává tu komplexitu, ale blafovat jde jenom, když je skrytá informace, já nemůžu prostě jako... Takže proto jako AlphaZero vlastně jako by nefunguje, protože ten soupeř může... Ono vlastně, z mého pohledu jsem ve stejném stavu, já na soupeřovi karty nevidím, mám rozumně dobrý karty, budu hrát tohle, ale soupeř občas blafuje, občas ne a já musím... vlastně dělat nějakou mixture strategy, aby vlastně on taky jako úplně nevyčet mě, takže já musím taky občas trochu blafovat a tak. A takže proto AlphaZero prostě jako nebude fungovat, ale to AlphaZero ještě dělá to, že on jako já hraju, protože já nemám toho optimálního soupeře. Jako, já ho nemám, takže co se dělá, vždycky vezme se ta jako nejlepší neuronka, ona se jakoby hraje proti sobě. Ona prostě zkouší to exploraci toho, jo, to je ještě takový problém, že když budu náhodně hrát jako náhodný šachový partie, tak to mi moc neříká jako o tom, jak vlastně vypadá skutečná šachová partie. Takže já tam musím dělat to, že jako vždycky používám třeba toho nejlepšího soupeře. Jo, v otevřené informaci si můžu dovolit dělat to, že používám jako nejlepšího soupeře, co mám, a vždycky je pustím proti sobě a to mi udělá tu exploraci. Protože oni nejspíš hrajou jako nějak, jak by to mohlo vypadat. Jako a prozkoumávají ty zajímavé části prostoru, kde. A není to jako, to není náhodná, čím víc se to, jenomže na začátku oni hrají náhodný partie, ale tím, jak získávají tu znalost, tak to prostě není náhodná partie. Jako zrovna v AlphaGo se to jako bootstraplo tak, že tam byla jako přetrénovaná predikční síť, která jako imitovala člověka. Aby se jako, ale AlphaZero, to zero znamená, že je to jako z nuly. Že prostě není tam žádná lidská vlastnost, ty neuronky hrajou jenom proti sobě a pak se použili proti člověku, ale už se jako nic netrénovali. AlphaGo bylo, že byla bootstraplá s to a... Tak záleží, jak rychle hraješ jednu partii, jako lidi třeba hrajou hodinu, dvě, jo. Tak jo, oni prostě jako, ale mezi sebou, a oni na začátku, když se na to podívá, tak oni hrajou prostě blbosti.
Ale pak prostě a na při těch blbostech někdo víckrát jako vyhrál, když dělal toto, tak už se ta distribuce trošku shiftne a pak se shiftne a pak se shiftne. Evoluce. Jo, no, to je v podstatě jakoby evoluce. No a co se jakoby u těch her ze skrytou informací se musí dělat taková jako větší finta, že tam nejde hrát jako jenom vůči a tomu nejlepšímu soupeři, ale tam se jako musí přidat strašná spousta věcí a jedna z nich je, že se jako třeba bere v podstatě jakoby všichni nějaký vážený, je to vážené, jo, bere se nějaká jako směsice strategií všech i těch slabších soupeřů, aby to nějak neexploitovalo jenom nějaký konkrétní chování. Jo, a jenom poslední možná komentář. Jaký jsou ještě nevýhody k learningu, kromě že to nefunguje jako ve hrách? Bavili jsme se o prostředí, nebavili jsme se o ale ještě je takový problém, že tohle jako vlastně, tady musím enumerovat jako všechny akce, což je jako v pohodě, když ty akce jsou šipka nahoru, dolů, doleva, doprava, skok, ale problém je v tom, když jich je jako hodně, tak to jako nebude fungovat. A obzvláště to nebude fungovat, když ty akce jsou třeba spojitý. Já můžu udělat krok o 2 cm, o 2,1 cm, o 2,3 cm. A vlastně takže ten stavový prostor je najednou jako nekonečný. Což je třeba pro příklady té regulace. Když mám jako nějaký, když mám regulovat datový centrum, tak já můžu chtít nastavit na nějakých termostatech vlastně jako dobře, jako to nebudou úplně jako nekonečně mnoho hodnot, ale budou to nějaký floaty. Tak já nemůžu teďka jet prostě cyklus přes všechny floaty prostě. Takže a to je jakoby nevýhoda toho Q-learningu a musí se to řešit nějakýma jinýma metodama. Ale jako pro nějaké věci, kde je jako málo akcí a ten prostor je ještě takový, jakože tam ty náhody není moc, tak tohle funguje docela dobře. Tak, konec z teoretické části, praktická ukázka. Vzorec nechávám. Jo, pardon. A možná můžem i... No, protože ten Q-learning je vlastně jedna z těch metod, co můžeme použít na reinforcement learning. Ona je taková teda jednoduchá, že jako nezvládne nějaké prostě šachy nebo tak. Ale my si ukážeme takový jednoduchý problém, který by teda měla zvládnout, vyřešit. Tak uvidíme, jestli se to... Jako zvládne, jako jednoduchý požadavky a tady zvládne. Ale nezvládne to Ježka Soníka právě kvůli tomu proběhnutí tím kolem. Tak Ježek Soník je na naší síli teda celkově za 45 minut, ale něco uvidíme. A jinak teda, asi jako už jste slyšel reinforcement learningu, že prostě poráží lidi jak třeba v šachách nebo v Go. Slyšeli jste někdo třeba o OpenAI 5 nebo ve StarCraftu 2, taky v podstatě OpenAI a DeepMind udělali jako pomocí reinforcement learningu právě agenta, který je schopen jako porážet úplně ty nejlepší týmy na světě. Takže... To se ještě dovolím třeba těm jako strategiím. To sice jako... To je hra s uzavřenou informací, protože já nevidím, co ten soupeř dělá, nebo na té části mapy, kde já jako nevidím. Ale myslím, že ty první, aspoň ty první metody, které jako porazili člověka, tak ve skutečnosti s tímhle nepočítali. Že se použili, oni se vzali jako ty metody, které jako kašlou na to, jakoby, který jsou vyskutečně jako formálně jenom na něco otevřenou informací, protože ono i tam není moc. Ono typicky, když jako budu budovat nějak rozumně jednotky a to, že ten soupeř tam něco dělá, tak mě až tak jako, samozřejmě je lepší s tím počítat, ale až tak blbě asi hrát nebudu. Když to v tom pokru je to prostě úplně jako jenom to je čistě o tom, tam nehodí nic jiného, než odhadnout toho soupeře, tak to je jenom jako to ten, že tam se třeba používají ty metody na otevřenou informaci, i když to jako formálně není. Mimochodem, ten poker vlastně vyřešil tým, kde bylo pár lidí z Prahy, že? Z ČVUT. Vlastně udělali jako AI na poker. Deep Stack. Vyhráli s tím nějaký turnaj, že? Nebo já jsem úplně nejsem nechci, jak mi to stavá. Myslím, že ten Deep Stack pak... Vyhlá, bylo to jako poker jeden na jednoho, že? Oni, že jako multiplayer poker je jako dost těžší ještě problém. A tam vlastně nevím, jak je teďka state of the art. Ale jako DeepStack jako porazí profesionál v poprvé. Tak, takže my si to zkusíme nějak demonstrovat v kódu a použijeme na to nějaký framework, který se jmenoval až donedávna OpenAI Gym, takže bylo to od firmy OpenAI, Gym jako taková
jako posilovna pro ty reinforcement learning algoritmy nebo prostě nějaké trénovací prostředí. Teď se to nějak forklo do nějakého open source projektu, který jsem na gymnázium, ale je to víceméně to stejné. A je to v podstatě nějaký framework, který právě obsahuje spoustu takových exemplů různých her a prostředí, takže třeba, že hrajete nějakou karetní hru, nebo že chodíte v nějakém prostoru a musíte se dostat do cíle, nebo že máte nějaké autíčko, které jezdí v horách, nebo můžete mít i autíčko, které normálně jezdí po mapě. A je to jakoby takové jednotné API, ve kterém vlastně můžete si udělat nějaký vlastní reinforcement learning algoritmus a otestovat si, jak dobře bude řešit tu nějakou konkrétní úlohu. No a dneska si zkusíme takovou fakt jako úplně super triviální úlohu, jednu z těch nejjednodušších, na které se ten reinforcement learning demonstruje. A to je tak... A to je takzvaný card pool. A tady ta vlastně ozoka hra nebo prostředí funguje tak, že máme nějaký takový černý disk, na kterém je nějaká jako tyčka a na tu tyčku působí gravitace, takže ona ta tyčka jako samozřejmě padá, že? A my vlastně, jakoby ten agent v tom prostoru, když hrajeme tu v ozoka hru, tak my můžeme dělat to, že se s tou krabičkou černou posouváme doleva nebo doprava a chceme se vlastně jako snažit posouvat tak, abychom tu tyčku jako vybalancovali rovně, jo? Můžete si představit, že máte prostě na dlaní nějakou tyčku a takhle se jako snažíte hýbat z dlaní, aby ta tyč jako nikdy nespadla. Takže to prostředí vlastně funguje tak, že máme dvě akce, můžeme říct prostě půjdu doleva nebo půjdu doprava a ten náš současný stav je vlastně reprezentován 4 floaty, kdy ten float popisuje, kde je vlastně to, ta krabička, jak je rychlá, jak je úhel té tyče a jak rychle se pohybuje ta tyč. Jo, že ona prostě, když je takhle, tak se nepohybuje vůbec, když trošku padá, tak má nějakou angulární rychlost nebo úhlovou rychlost, když úplně takhle rychle prostě běží dolů, tak má velkou úhlovou rychlost. Jo, takže máme prostě nějaké 4 floaty a nám je vlastně úplně jedno, co ty floaty jsou. Jo, pro nás to bude úplně totální black box, protože to budeme samozřejmě spát do neuronky, takže vlastně nám jde jenom o to, že máme nějaký prostě nějaké jako 4 floaty. No a jak to teda... doufám, že mi tady... Já tady možná budu muset nezaznamenávat obrazovku. Jo, dobrý, tak lepší. Takže jo, no, do záznamu teda ukazuju znova card pool, možná to předtím nešlo vidět. A jak to teda bude vypadat v tom gymu? Tak je tam nějaká teda knihovna Gymnázium, kterou si naimportuju. Řeknu si, jakou chci řešit úlohu, což bude ten můj card pool v nějaké verzi jako V1, to prostě má to nějakou historii. A důležité API, které nás bude zajímat, je, že když nám to vytvoří to prostředí, tak my na ně můžeme zavolat metodu reset, která nám vlastně začne novou takzvaně epizodu té hry, takže vyresetuje ten stav prostě do nějaké původní začátečního stavu a vrátí nám informaci o tom, v jakém jsme stavu. Jo? Takže to budou víceméně jako ty 4 floaty. No a potom my vždycky můžeme vlastně na tom environmentu udělat nějakou akci, to znamená posuneme tou krabičkou doleva nebo doprava a dostaneme zase nový stav a dostaneme nějaký reward. A ten reward nám vlastně bude říkat, co se stalo. Pokud jsme se dostali úspěšně do dalšího stavu, tak dostaneme reward 1. Pokud jsme se dostali už do nějaké jako okrajové situace, že prostě jsme vyjeli ven z toho okýnka, nebo ta tyč už je úplně, prostě už prostě musí spadnout, tak se nám tady vrátí v nějakém boolu terminated true a už nám to řekne, že ta epizoda prostě skončila. Jo, takže opakovaně dáváme akce vlastně do toho prostředí, on nám to vždycky vrací nový stav a říká nám to, jestli už jsme skončili nebo ne. A dokonce nám to umí i tu věc vlastně vizualizovat. Takže když si to spustím a budu tam teď dávat nějaké jako, tak musel bych to teda dělat v cyklu. A ideálně ne v nějakém nekonečném. Tak nám to jako bude vizualizovat ten stav. Jo, ono teď skončilo velmi rychle, protože používám nějakou náhodnou akci. Tady vlastně ta metoda sample mi vždycky vrátí náhodnou akci. No a když budu dělat náhodnou akci, tak ono to jako nevydrží dlouho, že? Ono to prostě bude jezdit chvilku doleva doprava, pak to hned spadne. No a teď ta myšlenka bude víceméně taková. Jo. Ono, když už ten úhel je dost velký, tak je to jako rychlejší.
Když už to prostě vidí, že už to padá, už to musí spadnout, tak proč ještě simulovat něco, co už víme, že dopadne špatně, tak prostě už to utne tu hru dřív. Jo, takže tady si můžu dát nějakou nějakou vlastně podmínku. Ono to ještě nějak rozděluje na dvě části, jestli už je to jako terminated nebo truncated, ale to je víceméně jedno. Prostě tady z těch dvou bůlů, když je cokoliv true, tak už ta epizoda skončila a nemá smysl jako pokračovat dál. Tak, no a my teď, jak teda řešit takovýhle problém? Jak udělat program, který vlastně bude generovat správně ty akce doleva doprava, tak ať nám ta věc jako prostě nezačne padat dolů. No tak reinforcement learning je jako postup, který se na to dá použít a právě jako můžeme použít tady ten přístup toho Q-learningu. A ta myšlenka bude zhruba taková, že na začátku budeme dělat tu exploraci, to znamená, budeme prostě jako náhodně dělat nějaké akce doleva doprava, jo? Prostě budeme tak jako zkoušet, co se děje. No a tím, že máme k dispozici ten environment, tak my vlastně díky té exploraci si můžeme vytvořit tu tabulku, kterou tady předtím Ada kreslila, a budeme vždycky vědět, když jsem byl v nějakém stavu, udělal jsem nějakou akci, dostal jsem se do jiného stavu a dostal jsem nějaký reward. No. A kdybychom si tuhle tu tabulku dělali a přepočítávali tenhle ten vzoreček, tak bychom vlastně vždycky měli jakoby strategii, jak pak ovládat tu krabičku. Protože bychom se vlastně podívali, když budeme v nějakém stavu, tak se podíváme na obě dvě akce, které máme, podíváme se na to kvéčko, které nám vlastně predikuje, jaká bude ta celkový reward na konci, když udělám nějakou akci v nějakém stavu, a prostě si vyberem maximum. Jo. Takže pokud už bychom znali to kvéčko, tak to ovládání je jednoduché. Prostě nacpeme do té funkce kvé náš stav, nacpeme tam akci doleva doprava, ono nám to vrátí. Když půjdeš doleva, myslím si, že dostaneš reward 100, když půjdeš doprava, myslím si, že dostaneš reward 5, no tak si vyberem tu stovku a takhle budem ovládat ten card pool. Problém je, jak vygenerovat vlastně tu funkci Q, jako jak se dostat k té její nějaké jako dobré hodnotě. No a na to právě budeme používat tady ten vzoreček. Ale abychom si to trochu usnadnili, tak my nebudem tady to QI nebudem jako nějak počítat z nějaké tabulky, že bychom si pamatovali, že v nějakém stavu bylo něco a pak to jenom jako přepočítávali. Ale my to Q v podstatě použijeme, my místo toho Qčka použijeme neuronku. Jo? Takže my budeme mít vlastně neuronku, do které nacpeme stav a akci a ta neuronka nám vrátí, kolik si myslí, že dostaneme reward, když v tomhle stavu uděláme nějakou akci. Jo? Takže zkusíme si to nějak jako bootstrapnout. Takže první věc, co budeme muset dělat je, určitě budeme muset dělat spoustu různých těch her. Že prostě bavili jsme se o tom, že procházíme nějak ty všechny možné jako stromy toho grafu nebo větve toho grafu, takže budeme se udělat spoustu her. Takže já si tady řeknu, že udělám třeba 2000 takzvaných epizod a epizoda pro mě bude to, že začnu od začátku a pojedu prostě dokud ta věc nespadne. Takže budu mít 2000 epizod. Co teď? Tak v každé té epizodě vlastně udělám to, že klidně to můžu udělat takhle. Vyresetuju si stav toho svého prostředí, to znamená začnu úplně od nuly a dostanu nějaký počáteční stav. A teď víceméně pojedu tu jednu epizodu. Jo. A v té jedné epizodě to bude fungovat tak, že budu neustále dělat nějakou akci a v momentě, kdy mi to řekne, že už je jako konec, tak to ukončím. Co by nás mohlo zajímat, když budu dělat tolik epizod? Tak mohlo by nás zajímat to, kolik vlastně máme, jaký máme nějaký jako průměrnou délku té epizody, že? Ať jako víme, jak jsme na tom dobře. Tak na začátku to bude třeba 5, 6, 7, 8, prostě okamžitě to spadne. A když se budeme zlepšovat, tak budeme doufat, že se nám ta průměrná délka té epizody bude vlastně zvětšovat. Takže udělám si tady nějaké pole, ve kterém si budu jako pamatovat kolik jsem měl těch svých jako rewardů. A vždycky po konci té jedné epizody si do toho přidám, kolik jsem měl reward v téhleté epizodě. No a já jsem říkal, že vlastně za každý krok té epizody dostanu reward 1, takže kolik vlastně bude reward z té jedné epizody? Ani se nemusím dívat na tohle. Tak bude to ten počet kroků, který jsem udělal. Že? Když jsem udělal 500 kroků, což je mimochodem maximum, když už se dostanu na 500, tak už jsem jakoby vyhrál, tak bude reward 500. Když jsem spadl po 5 akcích, no tak bude reward jenom 5.
Jo, takže udělám si tady nějaký episode steps na nulu, budu si to tady hezky zvětšovat o jedničku. No a pak si vždycky uložím, že jsem měl vlastně, kolik jsem měl kroků, takový jsem měl reward a uložím si to do nějakého pole. A pak budu, dejme tomu, co 200 epizod budu dělat to, že si vypíšu nějakou statistiku, takže budu vědět, že jsem v nějaké epizodě a měl jsem, a vypíšu si jako různé statistiky z toho, z těch naakumulovaných rewardů. Takže NumPy sám, mohlo by nás zajímat, jaké máme minimum, jaké máme, takže v těch 200 krocích, kolik jsme udělali nejhorší výsledek, kolik jsme udělali nejlepší výsledek. A taky nás asi bude zajímat, kolik byl takový nějaký jako průměrný výsledek. Jo, takže spoustu různých statistik a pak si tu statistiku vynulujeme. Prostě budem se vždycky dívat na jakoby posledních 200 epizod, jak dobří jsme v nich byli. Jo, takže když to teď spustím, tak by to vlastně mělo udělat jako 2000 těch epizod a vždycky po 200 epizodách vypsat, jak jsme na tom. Já si tady hodím TQDM, taková velmi užitečná knihovna v Pythonu, která vám ukazuje progress bar, když něčím iterujete, abychom věděli, jak jsme daleko. Takže se podíváme, jak to dopadne. Ono teď, když to budu renderovat, tak ono to bude strašně pomalé, takže já teď ten render vypnu. Pak si ho dáme jenom co těch 200 epizod. A když tam ten render není, tak to v podstatě doběhne hned. Akorát teda nevím, proč mi to nic nevypsalo, takže to mám nějaký bug. Tak, white space strikes again. Jo, takže teď vlastně to udělal 2000 epizod. Minima byly víceméně 8 až 9, maxima byla třeba 100, což mě teda jako docela překvapuje, že jako i s totálně náhodnýma akcema prostě si můžete jako vydržet 100 kroků v tom prostředí, než vám to jako spadne. Ale průměr byl jenom nějaký jako 22, takže jako nic moc. Jo, prostě jako 22 kroků průměru. Já se chci dostat na 500, takže jako náhodným samplováním toho moc neudělám. Dobře, takže co budu potřebovat teď? No tak bavili jsme se o tom, že budu potřebovat vlastně buď dělat nějaké náhodné prozkoumávání, to je ta explorace, anebo se držet nějaké svoji strategie, což je ta exploitace. Jo, takže udělám si nějakou proměnou, která mi bude vlastně říkat, jaká je pravděpodobnost toho, že budu dělat náhodnou akci a postupně to budu jako snižovat. Takže na začátku budu dělat všechno náhodně, postupně pak už budu dělat méně věcí náhodně a už se budu držet nějaké své strategie, která bude vycházet právě z toho kvéčka. Ono se to má nějak exponenciálně snižovat, ale si nepamatuju ten vzoreček, takže já to udělám tak, že já to budu vlastně lineárně snižovat od 0 do 2000, jo? Takže na začátku to bude 1, ve 2000 to bude 0, takže to bude něco jako episode děleno total episodes. Takhle, to by mohlo fungovat, že? Na začátku tohle to bude 0, takže to bude 1, na konci to bude vlastně 1, takže 1 minus 1 bude 0. Jo, že vlastně jdu od 1 do 0 lineárně od první epizody až do konce. No a teď, když si vlastně vybírám, jakou budu dělat tu akci, tak si vygeneruju nějakou prostě náhodnou hodnotu od 0 do 1. A pokud ta hodnota, pokud ta hodnota bude větší než ten export chance, potřebuji menší, že? Aby mi to fungovalo. Pokud bude menší než export chance, tak budu explorovat, to znamená, budu dělat náhodnou akci. Pokud bude větší nebo rovno, tak tady budu dělat jakoby tu chytrou akci. Budu vlastně se řídit tím kvéčkem. Jo, podívám se, jaká je očekávaná hodnota pro obě dvě akce a vyberu si tu největší. Takže tady zatím nevíme, co bude. Jo? To ještě bude se dělat potom. Ale ta hlavní myšlenka je teď taková, že prostě na začátku budu dělat ty akce náhodně a postupem času, až se něco naučím, tak už budu z větší pravděpodobnosti dělat tu akci nějak chytře pomocí nějaké strategie. Nemůžeme teda jako dělat tím exponenciálním tím, že by to bylo jako na začátku e na 0 a potom e na minus 1, e na minus 2 a tak dále. Jo, tak se to má dělat, já si nepamatuju ten vzorec z hlavy, tak je. Já to přenásobím ještě jako, já nevím, 0,9, takže když to, a to je jedno, to jo, on ten vzorec jako vypadá nějak takhle, jako no.
prvním kroku je to 0,9, druhým kroku je to 0,9 na druhou. Jo, jako šlo by to, ale zkusme to jednodušeji, jako je skylinárně, žádné exponenciály na mě tady. Takže máme jakoby tu exploraci toho prostoru. A teď je otázka, jak udělat ten action, že? Jako jak teda jako zvolit tu strategii? No tak první, co budeme potřebovat, je, my se budeme nějak jako muset vygenerovat dataset, že? Abychom prostě měli jako z čeho tu neuronku učit. No a co ten náš dataset bude? Tak to bude ve skutečnosti víceméně jenom informace o tom, v jakých vlastně stavech jsme byli a jakou akci jsme udělali, do jakého stavu jsme se dostali příště a jaký jsme za to dostali reward. Jo, takže víceméně se bude muset pamatovat nějakou historii toho, co se tam všechno dělo. V tom reinforcement learningu se tomhle většinou říká replay buffer, takže já si tady udělám nějakou jako třídu na to, takže replay buffer. Budu si pamatovat, jako kdybych si pamatoval úplně všechno, tak mi může vyboknout paměť, takže já si to nějak jako omezím a udělám si tady takzvanou oboustrannou frontu. Znáte to v Pythonu? DQ? Je to v podstatě něco jako list, ale můžete do toho cpat prvky zprava i zleva. Jo? To je jako jedna výhoda a je to jako rychle. A druhá výhoda je, že to může mít omezenou velikost. Takže když tady dám max size 100 000, tak když tam teď nabouchám, co to mě líbí, jo, max len, pardon, tak když tam teď nabouchám 100 000 prvků, tak tam budou, a když tam dám 100 000 ty první, tak mi zmizí ten úplně nultý. Jo, když tam dám 100 000 ty druhý, tak mi zmizí ten první. Takže mám vždycky jakoby posledních 100 000 prvků tady v tom uložených. Jo, jenom ať mi prostě nevybuchne paměť. No, ono to má jako ještě trochu jako jeden efekt a zrovna 100 000 je pak spíš uškodí. A já mám přijde menší číslo z toho důvodu, že oni ty první replaye jsou náhodné. A oni budete furt jako samplovat vlastně nějaké chování, které by bylo úplně jako nezajímavé. Až budete v momentě, kdy to začnete plnit tím jako zajímavějším, tak je lepší, jak vám odejde to první chování, jako to náhodné chování co nejrychleji a sem bude se spíš těch zajímavějších akcí. OK, tak dáme 10 000. Ale já to tak. Ten problém je tak jednoduchý, že to bude fungovat, když tam mám spoustu chyb, asi tak. Takže dá se to udělat líp, no. Tak, takže já si potřebuji nějak pamatovat, co teda v tom bufferu bude. Udělal jsem nějakou dataklásu, kde mám vlastně uložený, že jsem byl v nějakém stavu, udělal jsem nějakou akci, dostal jsem se do nějakého příštího stavu. Říkal jsem, že akce jsou dvě čísla, 0 nebo 1, takže prostě int. Stav je vlastně čtveřice floatu, takže prostě numpy pole. No a ten příští stav tady mám jako optional, protože když už vím, že jsem jakoby se dostal do kopru, že jsem jako skončil, tak si tam dám none, abych prostě věděl, že už jsem jakoby v nějakém tom finálním stavu a už abych prostě uměl odlišit, jestli jsem skončil, anebo jestli jsem neskončil. Takže tady si teď udělám ten buffer. A pokud teda se Python zpamatuje. No a co tady budu jako vždycky dělat? No tak mimochodem teda mám tady takovou jako hodně velkou botu, která se mi stala skoro vždycky. Já jsem tady teď jako říkal, že dělám tu epizodu, jako že neustále dělám akce na ten současný stav, ale nikde jsem si nepřepsal vlastně ten současný stav. Jo? Takže vlastně tím, že ty akce dělám náhodně, tak je to jedno, ale nikde jsem tady jako nepsal state se rovná new state. Jo? Takže vlastně jsem jakoby pořád v úzovkách měl ten původní stav. Ale tím, že jsem generoval ty akce náhodně, tak vlastně mi to bylo šumák. Jo? A teď už u té neuronky by mě to teda hodně bolelo. Takže na tohle jako dobré nezapomenout, jako přepsat si ten původní stav tím novým. No ale ještě než to uděláme, tak si do toho bufferu přidáme právě ten jakoby historický záznam toho, co se stalo. Takže já vím, že jsem byl v nějakém stavu state, vím, že jsem udělal nějakou akci action. A jestli to radši převedu na int, protože ono mi to tam vrací nějaké numpy inty. No a teď ten next state bude, pokud už vím, že mám skončit, takže pokud je to stop true,
tak si tam dám none, prostě že už jsem jako na konci, jinak si tam dám ten new state. Jo, takže teď vlastně v té historii toho bufferu mám jakoby informace o tom, odkud kam jsem přešel a jakou akcí. Super, takže máme nějakou historii, máme nějaký buffer, pořád se to s trochou štěstí spustí, ano, tak tady zatím nemáme jakoby ten výběr té naší strategie. No a teď teda, jak udělat výběr té strategie? No tak říkal jsem, že na to použijeme tu neuronku, takže nadefinuji si tady nějakou neuronku, pomenu si to třeba Deep Q Network, DQN. No a co v té neuronce teda budeme mít? No tak co my chceme tou neuronkou modelovat, tak je ta hodnota toho Q. To znamená, na vstupu je to vlastně funkce, že? Tou neuronkou jako modelujeme funkci. Na vstupu ta funkce má stav a akci. Tak víme, že stav je čtveřice floatů, akce je integer. Tak jak to můžu reprezentovat pro neuronku? V jednom tenzoru. Pětice floatů? Jo, vezmu ty čtyři a přilepím tam ten jeden. Jo, proč ne? Jo, takže input bude nějaký import TensorFlow STF, TF, jo, tak jak jsme dělali vždycky. Input shape bude 5 a pak budu mít, tak uděláme si nějakou fakt jako hustou neuronku, dáme si tam 100 neuronů a nějakou aktivaci by asi bylo fajn, takže třeba relu, to je takový starý dobrý kamarád. No a output bude prostě TF Keras Layers Dance. Kolik toho potřebuji na výstupu? Co mi ta Q hodnota vlastně říká? Tak nemusí to být nutně 0,1, ale je to v podstatě, je to jedno číslo, tak. Je to jedno číslo, které mi říká, jaký je odhadovaný celkový reward, když jsem v nějakém stavu S a udělám akci A. No a ten reward, já jsem říkal, že tam je max 500 kroků, takže on může být klidně jako 0 až 500. Zatím to klidně nechme 0 až 500, proč ne? Takže jedničku. Activation tady explicitně dám none, i když je to default. Když tam dám none, tak ono to prostě bude vracet nějaký float. Jo, není tam žádná aktivační funkce, žádné omezení do 0,1, prostě nějaký float. Tak na konci se udělá násobení, metricový násobení, ale není tam žádná jako nelinearita. Není to jako lineární. Ale kdybych tam napsal linear ve stringu, tak je to vlastně úplně to stejné. Takže udělám si modílek, outputs, inputs, output, tak teď ten modílek zakompiluju, takže úplně to stejné, co jsme dělali předtím. Jaký budu potřebovat loss? No, tak jsou teda na to nějaké fundovanější důvody, proč to tak dělat, ale my prostě použijeme to, co jsme používali jako vždycky doteď. Když jsme máme nějaké číslo na výstupu, tak prostě uděláme L2 normu, jo, prostě mean squared loss, odečtem to, dáme to na druhou. A optimizer dáme nějakého klasicky Adama, tam asi není potřeba něco jako vymýšlet. Learning rate dáme si to jako parametr, ale tak nějaký prostě klasické, nějaké podobné číslo, co jsme používali. Takže víceméně jakoby tady bych to mohl napojit, ty vrstvy. Takže víceméně taková jako jednoduchoučká síť, kterou jsme už jako dělali spoustakrát. Tak, a já si tady teď vytvořím teda tu síť, budu ji říkat predictnet. A musím si ji teda naimportovat. Tak, a co já teď vlastně budu dělat, když teda budu chtít jako používat tu síť? No tak, já do ní vlastně jako budu potřebovat nacpat ten vstup, takže ten stav a tu akci. A ona mi, co ona ta síť umí dělat? Ona mi predikuje očekávaný reward pro stav a akci. Kolik mám těch akcí? Možných, co můžu udělat v jednom stavu? Dvě, že? Doleva, doprava. Nula nebo jedna. Prostě můžu jenom hýbat tím autíčkem doleva, doprava. Takže já teď můžu udělat to, že zeptám se té neuronky, jaký si myslíš, že máš odhadovaný reward pro současný stav a akci 0 a jaký si myslíš, že máš odhadovaný reward pro současný stav a akci 1? No, dostanu dvě čísla. A jakou si pak vyberu akci? Tak to
tu zvětším, že? Tam, kde si ta neuronka myslí, že dostanu větší reward, tak takovou akci použiju. Takže já si na tom udělám nějakou metodu predict action a ta predict action dostane současný stav a bude prostě vědět, že jsou dvě akce 0 a 1 a to tam prostě teď bude nahardkoděné. Takže predict action. Co mi to bude vracet? No nějaký index akce, takže int. A co teď vlastně bude jako stupem? No tak my tam budeme muset jakoby nacpat teď stav a akci do té pětice floatu, že? Tak si na to uděláme nějakou funkcičku, něco jako make sample, dostane to stav, dostane to akci, vrátí to NumPy pole a nějak to prostě nahardkodíme, tady není potřeba řešit výkon, takže list state plus akce a jenom máme jistotu, že to je float 32, jo, takže literálně prostě jenom spojíme tu čtveřici s jedním číslem, takže budeme mít pět čísel ve floatu. Je úplně jedno v jakém pořadí, protože ta neuronka pro ně je to black box, ona si prostě zjistí, že ta akce je posledního první, nebo ona ani neví, že je nějaká akce, že jo, to je fuk. A uděláme si batch. Proč batch? No protože máme dvě akce, tak proč volat predict dvakrát, prostě to strčíme do jednoho batche. Takže budu mít batch make sample state a akce 0 a make sample state a akce 1. Jo, takže takhle budu mít ten svůj batch. Jak zavolám ten batch? No tak jednak bych si ten model mohl uložit, ať se mi nesmaže. A pak stačí zavolat self model batch, což mi vrátí vlastně ten response, odpověď. A tohle to teď bude vlastně batch dvou čísel. První mi říká, jaký je očekávaný reward na akci 0, druhý mi říká, jaký je očekávaný reward na akci 1. A jak z toho vytáhnu index té největší hodnoty? Taková pěkná funkce. Přesně tak, funkce argmax, takže return np argmax response. No a s trochou štěstí by mi teď tohle mělo vracet tu akci, kterou teda mám udělat. Takže víceméně jakoby to predikování už máme jako hotové. Problém je v tom, co teď jako nemám hotové, je to trénování té sítě, že? Jako je teď nějak jako netrénuju, ona prostě teď bude vracet nějaké jako random hodnoty. No a na to trénování já tady teď udělám ještě takový jako fígl, že já nebudu mít tu neuronovou síť jako jednu, ale je budu mít vlastně jako ve dvou kopiích. Trošku něco, jak jsme měli u těch GANů. Já budu jednou tu síť používat na predikci, tu druhou budu trénovat a vždycky jenom jednou za čas vlastně překopíru váhy z té trénovací do té predikční. Proč to budu dělat? No, jako to teoreticky dělat nemusím, ono to bude fungovat asi i tak, ale ta myšlenka je taková, že kdybych jako v každé epizodě neustále kopíroval ty váhy, tak jako já vlastně budu mít jako neustále pohybující se cíl, jo? Abych vždycky predikoval a hned se upravil a vlastně na základě té vlastní predikce. Jo? Takže aby to bylo takové stabilnější, tak já si tady udělám tu síť pro jistotu druhou a řeknu třeba, že třeba co 20 epizod se mi budou kopírovat váhy. Jo? Takže pokud epizoda modulo kopírování váhy je 0, tak řeknu predict net .model.setWeights trainNet.model.getWeights. Jo, takhle jednoduše si vlastně můžu skopírovat váhy z té trénovací sítě do té predikční. Ale budu to dělat jenom jednou za čas. Jo, nebudu to dělat pořád. No a teď teda otázka, jak s tím tréninkem? Kdy vlastně jako dělat ten trénink? Tak to se dá dělat jako různě, můžu to taky dělat jenom jednou za čas, můžu to dělat po každém kroku. Mě asi dává smysl dělat ten trénink po každé epizodě, ať je to prostě jako nějak rozumně často. Takže teď vlastně na konci té epizody přijde jakoby ta hlavní magie a to je vlastně, jak jako teď jako natrénovat tuhletu síť. Jo? A pro ten trénink vlastně budeme muset vycházet tady z tohohle vzorce. Jo? Takže co my budeme potřebovat, tak že jo, trénujeme, tak potřebujeme nějaký batch, potřebujeme nějak vygenerovat data. A ten batch budeme brát z toho replay bufferu. Takže udělám si tam nějakou funkci generate batch s nějakou velikostí, dáme, nevím, třeba 64. A víceméně akorát teď potřebuju, já si tady udělám nějaký random. A ten random v Pythonu má funkci choices,
která, do které můžu dát pole a kolik chci prvků, ona mi vybere x náhodných nebo k náhodných prvků z pole. Takže když tam dám self history a řeknu, že k se rovná batch size, tak mi to teď vlastně jako vygeneruje 64 těch history items. Jo, takže 64 těch záznamů. Takže takto. Teoreticky by to snad mohlo fungovat nějak tak. Doufám, prosím. No a co teď udělám s tou batchí? Takže vezmu si tady, vygeneruju nějaký batch. Batch size dáme tě 64. No tak já teď vlastně potřebuju udělat to, že vím, co je stup, že jo? Budu vědět, co je vlastně batch X. Batch X bude vždycky to state a action z toho daného historického záznamu. Takže když si chci vygenerovat stupy pro ten batch, tak to bude vlastně np array a vždycky udělám make sample, což je ta moje vlastně funkce, co mi vygeneruje tu pětici. A nacpu do toho state a action z toho daného historického záznamu. Jo, takže mám tady nějaký 64 historických záznamů a ty stupy budou vždycky, v jakém jsem byl stavu a jakou jsem udělal akci. Takže to bude ten stup, na kterém vlastně budu jako tu neuronku trénovat. No a teď to úplně nejsložitější je, jak jako vygenerovat ten Y. Jak vlastně říct té neuronce, co má být ta věc, kterou bude jako predikovat. Co má být ten očekávaný výstup. Tak, takže to si tady udělám políčko. A teď to bude muset nějak naplnit. Takže podle toho vzorce. Já když jsem to teda včera kodil, tak já jsem úplně vynechal tu část mimo ty jako hranaté závorky a taky to jako fungovalo, ale tak budu se teda snažit jako nasledovat vzorec. Takže generuju teď vlastně tu pravou stranu toho vzorce. Takže mám nějaký learning rate. Tak kolik byl learning rate? 0,8. Já ho když tak nastavím na 0 a to mi pak když tak vynuluje tu levou část, kdyby mi to nefungovalo. Takže tohle je něco jako Q learning rate. Jo, no já jsem to měl úplně špatně a stejně to fungovalo, akorát tak jako hůř, jo, takže. To je strašně těžký to odladit, že ono jako, to prostě se, ono to když tak hraje jako by trochu v jiným prostředí, v jiný nějaký, ale to často, když ta chyba jako by to prostředí mění jenom trochu, nebo ten. Jako dostal jsem se na 250 s tou chybou a to byla velká chyba a pak už, když jsem to opravil, tak jsem se dostal na těch 500, jakože to fakt dohrálo tu epizodu. No, takže mám learning rate a teď to násobím. QSA, tak odkud vezmu QSA? Co mi vrací? Co je ta funkce Q? Jak ji vlastně používám v tom svém programu? No, to je ta neuronka vlastně, že? Ta neuronka mi vrací to Qčko. Takže já si tady udělám nějakou funkci predict Q pro daný stav a akci. A to bude víceméně nějaký jako float. A udělám si z toho teda ten sample klasicky, udělám si z toho batch, abych asi mohl ty metody nějak sjednotit, ale tak je jedno. Zavolám ten svůj model, vrací to batch, takže musím vytáhnout první prvek a pro jistotu to ještě přikastím na float. Takže tohle mi vlastně vrátí tu Q hodnotu pro nějaký stav a nějakou akci. Jo, to bych teď mohl použít dole, to je jedno. No a takže predictnet.predictq a co do toho dám za akci a stav? No tak když jsem v SA, v tom history item, tak item state a item.action. Jo, takže to je jakoby první část toho vzorce. Teď to musím připočíst 1 minus learning rate, takže já to rozepíšu do dvou řádků, ať se to nezalamuje. Takže 1 minus Q learning rate, krát. No a teď tady ten hranatý vzoreček. No, tak co je ten jako reward? Tak já vím, že pokud ten můj stav byl vlastně jako terminální, takže pokud to next state je none, tak si prostě řeknu, že reward je nula. Jo, prostě už dále jako se nic nedělo. Pokud není none, tak si řeknu, že reward je jedna, protože jsem se dostal do dalšího validního stavu, ve kterém můžu jako dělat nějaké navazující akce. Jo, takže tohle teď bude ten můj okamžitý reward. Takže krát. Ale to bude fungovat, když bude celou jedničku, tak jako. A jako jo, ale to je jedno. To je jedno. Ať tam jde vidět, že ten reward prostě je trošku se liší. Reward plus
ten discounting faktor, což teda dáme třeba 0,95, empiricky ověřeno. Takže discount faktor krát. No a teď potřebuji spočítat tady tu šílenost. Maximální Q hodnotu pro všechny akce z toho jakoby příštího stavu, jo? Z toho stavu, do kterého jsem se dostal. Já teď vlastně říkám, kolik si myslím, že mám tu Q hodnotu teď a kolik si myslím, že můžu mít nejvyšší Q hodnotu přes všechny akce v tom příštím stavu. No, takže teď vlastně budu potřebovat ten, já to pojmenuji max Q, a to bude zase, vezmu predictnet, predikuju Qčko, ale tentokrát do toho budu cpát tu S čárkou. Jo, takže item.nextState. Takhle, pokud ten next state je none, tak samozřejmě nemůžu nic predikovat, takže prostě max Q bude 0. Pokud není none, tak řeknu predict Q pro 0 a jedničku. Jo, tohle bych zase měl dělat batchy, teď to bude zbytečně pomalejší, ale tak je jedno, prostě nechme to takhle. A mi se to moc nelíbí, když to se dělá takhle dvakrát. No, tak dejme tomu. Jo, takže a tím to teď vynásobím. Jo, a vlastně jsem si teď jakoby přepsal ten svůj QLearning vzoreček z tabule do kódu. Takže vezmu to, co si myslím v současném stavu, že je ten očekávaný reward, plus nějak přinásobané to, co jsem opravdu dostal, plus to, co si myslím, že by mohl mít maximální reward v tom příštím stavu. No a přihodím si to do batch y. A z batch y si udělám MP array. No a teď víceméně akorát musím natrénovat tu neuronku vlastně na jednom batchi. V tom je Kerasu krásná metoda train on batch, do kterého prostě nacpu x a y a natrénuje mi to na jednom batchi. No. A s trochou štěstí by to teda jako mělo něco dělat. A já si tady teď ještě přidám tu vizualizaci, ať si můžeme jako koukat, co se bude dít. Takže ono to, ten environment má nějakou metodu render, která mi v podstatě jako vrací nějaké RGB pole. Takže já vždycky, když budu zkoumat, jaké jsou ty rewardy, tak já udělám env.render, přes OpenCV si to převedu z jak se to jmenuje? Co je to color? Color RGB B2BGR. Imshow. A pak si dám na chviličku pohov. Tak, ale tím bych vykreslil ten obrázek, já nechci vykreslovat ten obrázek, já chci vykreslovat celou tu epizodu, že? Prostě když je ta epizoda, co 200 tou epizodu chci vlastně jako vyrendrovat, takže tohle to je nesmysl. Takže si tady dám nějaký bool, render rovná se epizoda je modulo rep, jak jsem to říkal, jo, 200. Takže pokud je to 200 ta epizoda, tak budu rendrovat. A pokud budu teda rendrovat, tak tohle chci udělat v každém kroku té epizody. Jo, jinak by to nedávalo smysl, protože je to animace, takže potřebuju to dělat jakoby postupně. A tady teda s trochu štěstí by se mi to mělo rendrovat. Já to teď zkusím bez toho renderu, jenom uvidíme, jak se nám to bude učit, ať si neuděláme ostudu. Takže uvidíme, jestli už to máme nějak správně. Nemáme. Jo, tady do toho musím dávat np array, nemůžu tam dávat čistý list pythonský. Proto jsem to měl udělat v jedné funkci. No, takže teď se to teda učí nějak podezřele pomalu, to je možná tím OBSkem a tím, že to tam dělám jako po jedné iteraci. Ono ve skutečnosti ono to bude rychlejší, když to spustím na CPUčku, než na grafice, protože ta síť je tak malá, že ta grafika to jako zbytečně tam posílá data. Takže já si vypnu grafiku. To by mělo trošku pomoct. A to jsem to dal co 200, že? Tak uvidíme, jestli se něco děje.
Zatím průměr 22, takže se jako nic moc neděje. Uvidíme. Mám již tak funkční verzi. Ono je samozřejmě potíž v tom, že vy teď musíte jako vyladit ty konstanty. Jo? Prostě pokud pro ten problém ty konstanty budou jako špatné, tak si s nimi musíte trošku jako pohrát, aby to jako začalo něco dělat. Tady jako, když jsem to dělal předtím ten Q-learning, tak to začalo něco dělat asi tak po 500-600 epochách, ale běželo to teda mnohem rychleji, takže teď nevím, proč je to tak jako zasekané. A zatím to vypadá, že tam spíš mám nějakou botu. A on se to strašně debilně ladí, jako ještě bych řekl možná hůř než to strojové učení. Protože prostě tam aspoň máte jako nějaký dataset a můžete se jako podívat, jo, teď mi to predikoval na nějaký stup, nějaký jako špatný výstup, ale tady vy vlastně vůbec jako nerozumíte tomu stavu jako těch čtyř čísel, jakože to jsem teď, co byla jako vlastně správná odpověď, jako měl jsem jít doleva nebo měl jsem jít doprava, takže je to jako naladění dost problematické, zvláště když jsme to teď psali úplně na prudko z nuly, takže uvidíme, jestli se něco, OK, tak tam asi máme nějakou botu drobnou, nevadí. Jak jsem říkal, mám tady funkční verzi, takže si ukážeme funkční verzi, která je v podstatě stejná, akorát jako funguje. A na začátku vlastně to jako dělalo nějaké jako náhodné pohyby, takže jako nic moc se nedělo. Pak po nějakých, teď bude kolik, to mám myslím co 250 epoch, pořád jako nic moc. Teď bude za chvilku 500 epocha. Ne, co se děje? Proč je to rozbité? Ale už to vypadá, že se to něco dělá, protože ono to pak, vlastně čím pomaleji to probíhá ten cyklus, tak tím je to lepší, protože tím delší jsou ty jednotlivé epizody. Jo, takže vlastně čím pomaleji se to učí, jo, teď vidíme, že už nám skočil najednou průměr z 14.83, A dostali jsme se maximálně na 311 epizod, jo? Takže už teď po nějakých těch 750 epizodách dala na 311 kroků, pardon. Vlastně už to zvládlo udělat 311 kroků v jedné epizodě, jo? Bez toho, aby to jako spadlo. Teď po té tisícovce už to bude, myslím, jako dost lepší. Jo? Takže vidíme, že teď už to jako zvládá držet díl. V průměru jsme na stovce, maximum 322. A zhruba kolem té 2000 už se mi to pak jako dostalo na tu 500, jo? Že to fakt jako vydrželo v té epizodě klidně 500 kroků. Akorát prostě teď ta iterace vlastně bude čím dál tím pomalejší, protože ty jednotlivé epizody jsou delší. Jo? Takže vlastně to je taková nepříjemná věc, že jako na začátku se vám to pěkně jako rychle učí, protože ono to neustále padá, že? Takže se to jako vlastně rychle učí. Ale pak, když už, jo, teď už vidíme, že už to fakt jako zvládne udržet docela dlouho. Teď už to crashlo a už se to dostalo v maxu na 500. Jo, takže už se vlastně teď to vydrželo všech 500 kroků v jedné epizodě udržet a průměr je nějakých 130. Myslím, že předtím jsem se dostal po těch 2000 epizodách, že byl průměr 450, jo, takže už vlastně naprostá většina těch epizod byla jako fakt dobrá. A to vlastně závisí s tím, jaké je tady to epsilon. To epsilon vlastně říká, jaká je šance na to, že se bude dělat ta explorace, ten jako náhodný pohyb. Jo, takže tady vlastně oni ještě pořád jako spoustu z těch akcí se dělají náhodně, takže to pak jako taky může prostě vychylit to, ten pól a on může vlastně úplně zbytečně spadnout. No, tak teď budeme mít 1500, uvidíme, jak to dopadne. Tady je to exponenciálně, jo, jo. Drž se. Jo, průměr 244, ale už to jako roste nahoru, jo, takže kdybych to pak nechal jako deal, tak už se dostanu k lepšímu řešení. Jo, takže bohužel teda live demo mělo nějakou jako botu, to nemělo smysl debugovat, ale víceméně úplně ten stejný kód, jenom to jako exponenciálně se zmenšuje, tak je schopen vlastně jako za pár minut mi natrénovat agenta, který vyřeší takovýhle jako jednoduchý problém. Jo. Pokud byste to chtěli doma vyzkoušet, tak v tom gymnáziu je spoustu jako různých dalších problémů, třeba tady to autíčko hezké, jak to jako jezdí po horách a musí to jako dojet co nejdál na nějaké takovéhle trase. Takže můžete si to vyzkoušet.
A co je taková jako krásná věc na tom je, že vlastně můžete vzít skoro ten úplně stejný kód, jenom vyměnit ten environment a ono to jako vlastně jako bude fungovat s tou neuronkou, protože tam jako není nic, teď ta neuronka nemá nějakou znalost toho, že to je nějaké kývadlo. Vy prostě si natrénujete ten stejný kód na jiném problému a dost možná to jako bude vlastně fungovat úplně stejně dobře. Jo, takže to je jako teď velká výhoda toho, že tam nemám žádnou jako konkrétní znalost nějakého problému, ale je to prostě obecné řešení. Dobrá, tak jo, tak díky, že jste přišli a příště teda jste chtěli se podívat ještě na ten, co to bylo? Hadoop, Spark, něco takového, jo? OK, dobré, tak já k tomu teda zkusím něco nachystat. Tak jo, díky za pozornost.